ty o tom derby Trnava Slovan vieš? Zatím jenom tak ze šatny, samozřejmě kluci o tom hovoří, že to je velice pikantní utkání. Já samozřejmě jsem to ještě nezažil. Těším se na to velice. Určitě, jak jsem viděl dneska fanoušky a vnitře, tak vím, že udělají boutlivou kulisu a hodně se na to těším. Co ty o své hráčské kariéry si zažil jako derby? Jako derby jsem zažil Zlín Slovácko, což je takové regionální tam derby. Fanoušci se vzájemně nenávidí a je to znát samozřejmě v těch okozech potom a i na tom hřišti samozřejmě. A tak to je tak jediné derby, které jsem zažil.